Nejzákladnější program, který je vůbec ve výchově hráčů v Čechách, je nesystematická výchova neustále narůstajících nároků. To znamená, že na začátku se ten hráč poměrně dobře zlepšuje, protože přibývají tréninkové jednotky, přibývají zápasy a tak dále a tak dále. A takhle se dostáváme do nějakých 15 let, kdy ty naši hráči jsou většinou možná i lepší než ty světový, než ty švédský, než ty finský. Ale potom, ve chvíli, kdy vlastně furt mají tu samou tréninkovou zátěž, to znamená ty 4 tréninky týdně, víceméně tam dělají furt to samý, protože nikdo nesleduje to, jestli si přidávají, jestli jejich výkony v fyzických testech jsou neustále se posouvají, ale neustále, jestli zůstávají na tom samém, anebo se posouvají. To je jeden z důvodů, proč jako je možnost kontrolovat si tréninkové jednotky pomocí XPS velkou výhodou. Momentálně používáme XPS zhruba ve 3 segmentech. První je segment reprezentace, druhý je segment metodiky a třetí je víceméně volná dostupnost všem trenérům. Co se týče metodické části, tak ho používáme jak u školení licence B, tak u šéf-trenérského programu, který je napříč celou Českou republikou. U licence B vlastně všichni studenti získávají licenci a celý rok si vlastně administrují svou tréninkovou jednotku, všechny své tréninkové jednotky a neustále vlastně na konci potom můžou vyhodnotit, co se jim povedlo na základě stanovených cílů a případně jestli to všechno naplnili a jaký parametry vlastně jak výkonnostní, tak potom rozvíjející se udály u těch hráčů. Co se týče šéf-trenérského programu, tak tam oddíly dostane nějakých 7 licencí, jednu hlavní licenci, kam přispívají vlastně všichni trenéři z oddílu a šéf-trenér má taky jednoduchý přehled o tom, co se v tom oddílu děje. Tím pádem, i když nebude fyzicky přítomný na všech tréninkách, tak ví, co se tam děje a kam to vlastně směřuje. Všechny kluby zařazené do šéf-trenérského programu měly možnost využít podporu přímo u nich v klubu, to znamená, že tam někdo přijel a zaškolil je v tom systému, nebo je možný systém webinářů, kdy vlastně trenéři se přehlásí přes vzdálenou plochu a vidí vlastně všecko, co si můžou vyzkoušet. Další možností, kterou XPS má, je video analyzer, který je velice intuitivní, velice lehce segmentovatelný podle toho, co chcete sledovat, a buď to hráče nebo určitou činnost. A je to velice výhodný k tomu komunikovat s hráčema přesně o tom, co jim nejde. Ne ukazovat systém jako takovej, který většinou už nějakým způsobem zvládají, ale možný je to taky, ale ukazovat přímo úkoly, role toho hráče. To znamená, tady máš zavídat mantinel a tady vidíš, že jsi to 6krát za ten zápas neudělal a naopak vidíš, že tady jsi to 14krát udělal a vždycky z toho byl zisk. Takhle různě se jim to může ukazovat a může se jim to rovnou posílat i do mobilních zařízení a oni se na to můžou kouknout ve svém volném čase ve chvíli, kdy jedou na trénink a tak dále, aby nechodili na trénink, ale aby už tam byli připraveni na ten trénink.